Krásný a dobrý den našim divákům, já vás vítám dnes už u 28. dílu vašeho oblíbeného pořadu Požních k Turkovi, ahoj Filipe. Ahoj, dobrý, jo. Co říkáš na to, že natáčíme už 28. díl? No je to dlouho, no. To dlouho, no dlouho, chvilku, je to hodně dílů. Jako. Za chvilku budeme mít 30. výročí, pokud nás teda uh -huh. budete sledovat dál, a my protože se potřebujeme nějakým způsobem rozmluvit, tak budeme prvních asi takových 10-15 minut mluvit o věcech, které nejsou úplně třeba politicko společenský a budou to spíš takové blbosti svým způsobem reakce na vaše třeba komentáře, kterých je opravdu hodně. A to bude vlastně schováno za payvolem pro vás, kteří si nás platíte. A pro ty, co se nás neplatí, tak to samozřejmě střihneme až na ty důležitější věci. To znamená, že pokud si chcete s námi užít 10 minut zábavy, tak si to tam nechte puštěno. Pokud ne, tak radši 10 minut převtáčejte. Ja? Mm -hmm. Tisíce mrtvých dělníků, dá se říct, že deseti tisíce zraněných dělníků, dohady o korupci, nelidské zacházení, neekologické podmínky. To vše vlastně dělá z letošního mistrovství světa ve fotbale tak trochu jako kontroverzní a krvavé mistrovství. Je to tak? No tak je to určitě důkaz o korupci ve FIFA, asi pravděpodobně. Mm -hmm. A ti, ta aféra s těmi asi mrtvými dělníky, tak ta se měla jako řešit už před deseti lety. O tom se ví dlouhodobě a nikomu to teďka nevadilo. Teďko teď tam jako úplně trapně a pokrytecky prostě se toho každý chytá jako tématu. O tom se prostě ví, o tom se ví, v Německu se o tom všude psalo. A tady v České republice my jsme byli jako první v tomhle pořadu, kdo na to upozornili. A Potom takový ty katarský milovníci, jako je pan Jaroš, tak uh, ti se k tomu jako nikdy nevyjádřili, přestože jsme je k tomu několikrát vyzývali. A na druhou stranu, na druhou stranu, potom jsou tam jako další záležitosti v tom, v tom, uh, v tom Kataru, na tom mistrovství světa, jako počítat s tím, že uh, oni budou dodržovat naše pravidla ve svojí zemi. To tak prostě není. Jo. My, nemáme, my nemáme monopol na to, co je správný a co správný není. A prostě uh, to, že ve Spojených státech a na, a na západě Evropy my si myslíme, že... Uh, prostě jsou správné nějaké věci, neznamená, že to můžeme vnutit jako arabskému světu. Hmm. A vlastně celý ten konflikt je proti jako Koránu. Jo? Proto je vlastně útok, útok západních liberálů, kteří chtějí tam jako šířit, šířit svoje mnohopohlavní a rovnoprávnostní prostě nějaké politické věci. A jsou to ti, kteří říkali, že my máme mít tu Evropu pro všechny, pro všechny různé etnika a pro všechny možné náboženství a že máme prostě přijmout co nejvíc uprchlíků a že máme mít kosmopolitní společnost, což do určitý míry je samozřejmě pravda, ale tihle ti lidi, kteří chtěli tu kosmopolitní společnost pro všechny, mají potom problém prostě s, jako s islámem, že jo? protože prostě islám samozřejmě homosexualitu nikdy nebude nějak jako akceptovat a tolerovat a když je v nějaký zemi, trest smrti nebo, nebo přísný trest, je tam homosexualita zakázaná, tak asi obtížně bych jako tam začal propagovat jako návštěvník, jako host v té zemi, tady ty svoje ideologie. Jo. Jako... Tak oni ale tvrdí, že nemají problém se slámem právě, že jo? To je, to je možná takový ten... Tak oni By asi jas... nečetli Korán, no. Tak mm, jako, asi, ne. jako asi Asi neznají právo šarí a neznají jejich zákony. Prostě já jsem procestoval poměrně v klidu velkou část světa bez nějakých hmm. větších problémů, bez nějakých větších konfliktů. A to je prostě proto, že všude se chovám tak, že dodržuje jejich pravidla. Koho, píseníš toho, uh, koho chleba již toho píseň tak, zpívá, Takhle nějak to asi A... Uh, to my se snažíme teď nedělat. Já se vrátím ještě k té Světové fotbalové federaci FIFA uh -huh. a k té jakoby korupci. Světová uh, federace vlastně, fotbalová federace je vlastně považována za jednu z nejkorumpovanějších organizací, když to tak vezmu, na světě. To, že vlastně si ropný Emirát Katar, dá se říct, koupil mistrovství světa, to tak nějak o tom se už ani jako nespekuluje, to se tak nějak jako To asi jako je ví. jasný, to je jako zjevný. No. A oni jsou teda dvě, dva tábory lidí, jedni, který tvrdí, že mistrovství světa ve fotbale by se mělo organizovat v zemích, který má tu velkou fotbalovou historii už za sebou mm -hmm. a pak ten druhý tábor, který říká, že naopak, aby se to jako šířilo, a uh, co si o tom myslíš? Mělo by to být spíš v těch jiných zemích? Na, nebo? To, na to já úplně neumím mít nějaký jako názor. Já jako nevím, uh, jestli jestli je správný, aby to mistrovství světa bylo někde, kde na to nemají podmínky, mm -hmm. ale uh, rozhodně se zjevně nechali uplatit. A pokud vím, tak je tam obrovský sponsor, třeba Budweiser, že, mm -hmm. který do toho investoval snad jako miliardy. Mm -hmm. A teď oni tam těsně předtím zakázali prodávat pivo, no tak já kdybych... Že dva dny před kdybych asi teda byl uh, jako velký gigant pivní a chtěl bych organizovat uh, nebo investovat miliardy do arabské mm. země, kde vím, že to pivo je v podstatě ilegální, no tak asi bych si to nějak smluvně jako pořešil. Mm. Jo? Jako samozřejmě Allah pod nevidí, takže i v arabských zemích občas se uh, jako dá konzumovat alkohol tak nějak jako nenápadně a mít ty lahve jako pod stolem schovaný. I když to každý naraz slyší, tak jako je to realita, kterou mm. jsem tam mnohokrát zažil tak ale masově, masově, tam, masově tam prodávat pivo a dělat jako pivní slavnost, což teda bývá, že jo, většinou fotbalové utkání, tak to se asi dalo předpokládat, že s tím budou jako velký problémy. Hmm. Takže já si myslím, že tam, je, že tam je naivita západního světa, že prostě tak, jako je to u nás v Evropě a ve Spojených státech, to bude všude prostě, že když se u nás chlastá, tak se bude chlastat tam, kde my budeme jako něco organizovat když se u nás prostě máme 60 pohlaví a kdo není homosexuál, tak je pomalu diskriminovaný, takže to budeme dělat i u nich. Prostě takhle to nechodí. Jo? Takže opravdu si myslíš, že tam byla ta jako naivita a že, že to je rozčarování teď? No určitě, tak zjevně o tom, o tom, že tam bude to mistrovství světa se rozhodlo určitě před mnoha, mnoha mm -hmm. lety. Já jsem upozorňoval na tu problematiku toho, že tam umírají možná desetitisíce desetitisíce dělníků, což je veřejně známá informace, která v Česku nezaznamenala vůbec žádný jako rozčarování. A teď, když už, už teda jako se to teď dělo už a už se to neděje, tak se tam teď hmm. ty lidi objímají s těma dělníkama, ty dělníci jako nevědí, proč se s nimi objímají, protože ty s tím nemají společného, co se tam dělo. A do toho, do toho prostě naše západní kultura jim tam bude říkat, jak oni se mají chovat ve své zemi. No. Hmm. Tak. Tam já se ještě vrátím k těm mrtvým dělníkům, aby ho opravdu upozornila na to, že Filip byl vlastně První, který mě o tom hmm. informoval. Já jsem se o tom dozvěděla od Filipa, který to četl. Myslím, že v německých médiích hmm. už před nějakou dobou a je to minimálně takovýho půl roku zpátky. Asi cca. Ten problém je známý mnoho let, ale my jsme, jsme my, něm, my jsme o něm natočili tady ano. Ano. díl, nebo jsme v tom díle na to upozorňovali a opakovaně jsme vyzvali třeba. Ty se tady pana vyzýval Jaroše, Martina Jaroše, který, který nevím, vlastně, nevím, zpravodaj co je nějakej... z Kataru, dá se říct, politický komentátor. Tak. Jistě zastánce lidských práv, tak si mm. ho několikrát vyzýval, že je zajímavé, že v tomto se neozývá, no, co se lidských no, práv týče a nemává si... vlaječkou. Pozor, tady se něco děje. No. Já jsem teda zrovna dneska ráno koukala cíleně uh, na Facebook i Twitter a sociální sítě Martina Jaroše mm -hmm. a několik měsíců už tam není napsáno vůbec nic. No tak nevím, já to neumím kom, jako komentovat, vůbec nevím, do ten člověk je a proč proč jsem o něm jako mluvil, proč je znám, já mám pocit, že se hmm. jako vyjadřuje ke všemu, jestli je marketingový guru, nevím, hmm. asi, já nevím, jestli je vůbec kompetentní, aby se k něčemu jako nějak veřejně vyjadřoval, ale zjevně, zjevně to nějakou dobu dělal, když jsem na něho i já narazil, ale on asi nenarazil na nás, takže nemá zapotřebí tak. najednou na jednou jako vysvětlit, že není dobrý být nadšený ze země, která systematicky otročí lidi, ať už z Bangladeš hmm. nebo, nebo z Indie, nebo, nebo z Afriky a Umírají tam lidi kvůli komfortu někoho jiného, což je v podstatě jako to, kde my jsme přestali být někde před stolety. On to adoruje ten režim a zároveň potom uh, hovoří veřejně někde milion chvilek proti demokracii a komentuje, jak my tady máme být všichni hrozně hodní na sebe, mhm. ale je to pokrytectví z mého pohledu. Jo. Tyhle lidi jsou obrovský pokrytci a. Stejně jako ten zelený aktivismus, tak i tenhle ten aktivismus je vždycky jako velmi pokrytecký. Uh -huh. A jestli mě z nějakého titulu vadí mistrovství světa v Kataru, tak právě z toho důvodu, že tam umírali ty dělnice a to nikdo neřeší. Každý řeší, že jim tam vadí duhový lajky na dresu. Jako, K tomu se hned dostanu. Jim, jako nám vlajkám? tady taky vadí hákový kříže na, na, na rukávu. Ještě, ještě pojďme prostě zpátky pro k těm je toto samý. dělníkům. Říká se, že vlastně je 6,5 tisíce mrtvých dělníků, přibližně tak nějak jako mm -hmm. oficiální číslo, kterému se samozřejmě Katar brání. Ten tvrdí, že jich bylo maximálně stovky a že uh, ty vlastně maximálně stovky. Úmrtně, uh, úmrtní karty, tak tam bylo často napsáno přirozená smrt, mm -hmm. což samozřejmě mm -hmm. dost často mohlo i uh, dojít přirozené smrti opravdu díky těm podmínkám. Já když, když od od rána do 6 do večera každý den na poušti pracuju hmm. bez vody a jídla, tak taky přirozeně umřu. Jo, Dobře, mi stává a pracuješ? Pravidelně. To číslo teda je samozřejmě pravděpodobně podhodnoceno. Ale je to asi, asi kolem deseti tisíc, hmm, jako hmm. a někdo tvrdí 15 tisíc, prokazatelných údajně 6,5 tisíce, hmm. i kdyby to byly stovky. Pro bohaté, jako se můžeme všichni zbláznit z každého válečního konfliktu, proto, a je to válečný konflikt, kde lidi umírají jako přirozeně, protože to je prostě válka. Tady ty lidi umíř, umřeli kvůli naší zábavě. Jo, jako to je, to je na tomto zvláštní, že hmm. tam žádná válka není a oběti je tam jak uh, v běžnějším válečném konfliktu. Máš no. informace o tom, a kdo to vlastně tam umíral? Byli to především jako ne, ne katařani, ale lidi, kteří přijeli za <těk> katařani v životě nebudou pracovat na stavbě, Nebo že to jsou nejbohatší, nejbohatší lidi. Samozřejmě, hmm. že i v Emirátech, i v Kataru, i v, v Ománu všude prostě funguje na napůlotrocká práce nebo velmi špatně placená práce. Ty lidi tam jedou na nějaký pracovní kontrakt třeba na dva roky a já jsem o tom i mluvil o tom díle o Ugandě, že prostě jako třeba z Ugandy se tahají lidi uh, jako do Saudské Arábie, do Kataru, mm -hmm. a, nevím, do, do Ománu a jedou tam jako na práci, živou doma pracovat. No, oni tam zamknou do sklepa mm. pravděpodobně a dost jim jako dávají čou, a ty jako velmi často utíkají na ambasády, aby někdo zachránil. Mm. To se děje jako u žen a u těch dělníků, který tam je většinou jako hlavním dodavatelem těch lidí je Pakistán nebo Bangladeš, mm -hmm. tak lidi tam prostě jako se upracují k smrti. Jo. Já jsem třeba viděl i v poušti různý, různý, ty pracovní tábory, jak to jako vypadá. To jsou jako neklimatizované autobusy, je tam odvezou večer a ráno je zase naberou a z těch jejich jako sídel, kde se jako nedá vejde, oni jenom spějí, tak jako velmi brzo ráno těma autobusama přes tu poušť jako by odvezou hmm. na práci a pak je zase večer odvezou zpátky. A ty lidi tam jako sotva dostanou napít, najíst, nebo jako by přežili. A jestli si odnesou nějaký drobný dolary, tak jako možná na konci toho pobytu, jo, ale je, jsou to nelidské podmínky, je to moderní otroctví. Hmm. Bohužel. No. Tam se mluví i o tom, že vlastně tam bylo vydírání, zadržení pasů třeba těm dělníkům, aby právě nemohli se dostat hmm. zpátky. No. Dneska jsem zrovna slyšela, že teda spousta těch rodin vůbec nedostalo zpátky tělo, toho mrtvého. To převoz ostatku je poměrně dost drahý, hmm. jo. takže samozřejmě nemají pojištění na převoz ostatku. Hmm. Pojďme k dalšímu bodu, a to konkrétně klimatu a klimaaktivistům. Klimatologové říkají, že mistrovství to ohřívání světa vlastně ještě zhorší. Výstavba stadionů, výstavba nových hotelů a tak podobně. Co si o tom myslíš? No tak každá olympiáda, každá velká světová akce, každý velký koncert, tak určitě jako, to není ekologický, že když někam jede milion, milion lidí, tisíce lidí z celého světa se jako podívat na nějakou zábavu. Nicméně jako jsme lidi, a jako chléb a hry jsou jako pro nás zásadní a to bychom pak taky nemuseli dělat vůbec nic jo. Takže trošičku, trošičku mi připadá, že někde jako někde umře 10 tisíc lidí na přepracování v poušti. Oni řeší, že to, že, že to není ekologický jo. nebo řeší, že nemůžou mít duhovou vlaječku na ruce. To je prostě pro mě je to jako symbol, symbol povrchnosti, symbol jako degenerace a, a jako zmrzačených mozků těchto těch zelených fanatiků a těchto těch progresivistů, hlavně evropských, amerických nebo britských, kterým jako je jedno, že se někdo někde upracuje k smrti, ale vadí mu, Především teda ta ekologická zátěž té akce. Jo. No a tak třeba mu vadí i ty mrtví a i ta ekologická zátěž a i to, že nemůžou mít duhovou To I, i kráva na trávě, která tam jako stojí, tak je ekologická hmm. zátěž. Jo. Prostě jako bezemisní není ani člověk, který sedí na křesle, to prostě hmm. ne, není možný. Jo. Takže cokoliv, co dělá jako člověk systematicky řízeně ještě v takhle velkém masovém množství, tak samozřejmě čistě teoreticky není ekologický. Ale asi bychom se měli chovat jako lidi, jako lidská společnost a měli bychom se zajímat primárně o to, jestli někde zbytečně netrpí lidé. Mm -hmm. A pokud bych teda já byl z FIFI, tak by mě asi nezajímalo, že mi někdo dá 10 milionů dolarů na nějaký účet na Bahamách nebo ve Švýcarsku, abych mu to tam odklepl, ale asi by mě teda spíš zajímalo, uh, za jakých jako podmínek a jaký, jak, jakou životní úroveň tam budou mít ty dělníci, mm -hmm. kteří tam jako budou na tom pracovat a pak by mě třeba zajímalo, řekl bych, ale Budweiser nám do toho chce dát několik miliard, tak co kdyby se tam prodávalo pivo. Nebo to asi nepůjde. Jo, protože já mám pocit, že ty lidi, mm. že ty lidi vůbec jako si neuvědomují, v jaký zemi se rozhodli to mistrovství světa udělat. Jo? Mm. A jako oni, ty kateřeně, na to mají absolutní právo se chovat podle toho, jaký jsou jejich zvyklosti a v jejich zemi se mají možnost chovat, jak chtějí. Uhum. Já jsem dala na Twitter takový ten obrázek známý, jak jsou jako mrtvoli pod zemí a na tom si kopou teda to fotbalisti tím míčem a napsala jsem jako hurá, dnes začíná mistrovství světa ve fotbale v Kataru, jako ironicky samozřejmě. Čím jsem právě chtěla i upozornit na to, že my jsme na to upozorňovali už nějakou dobu dopředu a někteří lidi mi tam psali, že jsme jako pokretci, protože když bylo mistrovství světa ve fotbale v Rusku, tak jsme to nekomentovali. Tak jak oni vědí za prvé, co jsme komentovali nebo co jsme nekomentovali. Za další nevím, nejsem si jistý, jestli jako umírají lidi v Rusku při stavbě stadionu, nevím. Uh, takže já jako opravdu jako tyhle hloupé komentáře nějak asi nemám kapacitu komentovat. Nějak. Pojď mi okomentovat ty duhové vlaječky. Jak už jsi sám řekl, tak tam byla vlastně teda zakázána nějaká propagace LGBT. No, a... Pokud já vím, tak bylo jako zakázáno teda těm kapitánům týmu jít s tou duhovou páskou mm -hmm. na rukávu, teda na to hřiště. Jestli si to správně pamatuju, tak už asi tři novináři nějak se jim tam podařilo s tím jako proklouznout a už s duhou na tričku nebo s, tou, nebo s tou páskou duhovou. Myslím, že s nápisem One Love, jakože láska je pro všechny mm -hmm. samozřejmě. Co si o tom myslíš? Měli teda od začátku jako očekávat, že s tím tam vůbec... Tak, když je tam za homosexualitu trest smrti, tak asi to měli očekávat. jsou prostě pitomci, no. Tak. ale za, za, mě je to prostě povrchnost nad povrchnost, mm -hmm. to samé, jako německý tým si dává teď ruku před pusu, předtím někde klečeli, za mě, za mě, hlavně, že prohráli s Japonskem, jako. Prostě pro mě to jsou, pro mě to jsou lůzři a nevím, proč tahají furt politiku do sportu. Jako je dobře, je to demokratický Demokratická možnost, jak projevit svůj názor, ale nevidím důvod, proč bych v zemi, kde je homosexualita prostě jako ilegální, jako tvrdě trestaná, proč bych tam chodil s dlouhou vlajčkou. Uh -huh. jo? Tak tady u nás je uh, taky trestaný třeba, nevím, uh, hákový kříž na, na tričku, a jako tady nenosím, prostě jo. A já uh to -huh. tady nenosím ani jinak, jo? Ale prostě asi není vhodný, aby to, aby někdo porušoval prostě zákony té země jako řízeně, cíleně, systematicky. Byli tam nějaký dva fanoušci z Británie, kteří byli. Ublečení jako křižáci, jako křížová výprava, která uh -huh. přišla do Orientu ukázat uh -huh. naši, naši víru. Tak to třeba, to, to jako mi přijde dobrý. Jo. To, jako, to osobně já bych taky možná stál oblík jako křižák. Uh -huh. a, a vzal bych si pivní čepici. A to si myslíš, že pivo, jako dodržování jejich protože... pravidel? Jo, je. Jo? Je? Protože tak četla si Korán, ne? Mm, části, ne, části, celý ne. No, protože uh, islám samozřejmě neuznává nevěřící, ale uznává... Uh, uznává víru knihy a uznává prostě jako křesťany mm. a tak dále, takže, takže ty máš v muslimských zemích často jsou kostely, že jo, mm. i v Dubaji je obrovský no, často. kostel. No určitě ne tak často, jak v našich zemích mešity. Mm, nevím, jestli v takové množství, no tak jako v Praze moc mešit není, jo, mm. ale, ale třeba v Německu se samozřejmě teď, teď tam rostou jako houby po dešti a to je jiný téma, ale Rozhodně v muslimských zemích jsou křesťanský kostely uh -huh. a není v žádném případě ilegální být křesťan uh -huh. v těchto zemích. Okay. Ty jsi zmínil před chvilkou, že nemají plést politiku do sportu. Já na to hned navážu komentářem sportovního komentátora Jaromíra Bosáka, který právě o fotbolu v Kataru nedávno promluvil v DVTV a řekl, neplést politiku do sportu už dnes nejde. Katar může zásobovat velkou část světa ropou a zemním plynem, nikdo si ho nechce rozházet. Nános, který na sobě šampionát má, ovšem poškozuje jméno celého fotbalu. Bosák ještě dodává, že když vyšly najevo údaje o těch mrtvých lidech, kteří vlastně zemřeli při stavbě stadionu, takže čekal, že největší fotbalové hvězdy, jako je Messi nebo například Ronaldo, řeknou, hoši, jeďte si bez nás, my tam prostě nepojedeme. To, že se to nestalo, tak je prý pro něj největším zklamáním. Myslíš si také, že ty osobnosti fotbalové, které mm -hmm. mají opravdu, dá se říct, šanci oslovit obrovské množství lidí, že na to mají poukazovat? Já tě možná překvapím, ale já si myslím, že mají. Mm -hmm. Já jako v té pozici těch špičkových osobností toho fotbalu bych prostě na to upozorňoval, tak jako jsem tady na to trapně upozorňoval v našem pořadu, na který se kouká velmi málo lidí na to, aby to teda mělo nějaký světový dopad ale jestliže někde umře 10 tisíc lidí a není tam žádný válečný stav, tak je to, tak je to jedna z největších humanitárních tragédií na světě. Jo? A ty lidi to ale měli bojkotovat dávno dopředu. Mm -hmm. jako já mám pocit, že ty lidi prostě neví, neví co je Katar, neví, jak no ty země vypadají. Není třeba teda, ale i jako... Um... Sklamáním českých mm -hmm. médií, mm -hmm. že o tom úplně neinformovali, protože ty sám si říkal, před tím půl rokem, když jsi mi to říkal, že vlastně se to A nikdy to moc nikdo, nikdo z vás, když jsem tady o tom mluvil, tak jste o tom hmm. nevěděli. Prostě nikde se o tom, já jsem o tom v češtině nenašel skoro žádnou zmínku. Hmm. A proč? To se nikoho nezajímá. Hmm. Jsme prostě, jsme to, prostě vlastně. povrch, povrchní společnost, hmm. kterou zajímá třeba spíš ten fotbal, než uh, jako věci, které jsou jako zásadní. Mm. Teď teda naše média nás masírují od rána do večera válkou na Ukrajině, protože se nás to jako blízko týká. protože tady máme ukrajinský uprchlíky, ale když byly jiný konflikty jinde ve světě, zajímalo to někoho? Ví tady mm. někdo o konfliktech, který se teď odehrávají v Africe, který se, to, co se dělal v Líbě, v Iráku, no tak se jako lidi podívali na zprávě, řekli si, no tak, ale tady nikdo neví, proč mm. naši vojáci byli v Afganistánu, proč jsme byli když jsme byli v Iráku, protože jsme byli líbili. Lidi nevědí proč, jo? lidi to vůbec nezajímalo. Lidi tenhle konflikt na Ukrajině zajímá, protože tady je pár set kilometrů. A protože jsem jezdí auta s ukrajinskými spz -kama. Není to ani největší, ani nejzásadnější konflikt, ale prostě u nás je medializovaný, protože prostě se nás jako týká, že je tady blízko, že máme jako strach o nás, o sebe, sobecky. Ale, což je přirozené. já neříkám, že to není přirozené. Ale bohužel pak takovéhle humanitární záležitosti, tak humanitární, humanitární tragédie nás jakoby nezajímají. No dobře, na druhou stranu třeba jako konzervativec bych ti mohla trochu oponovat mm -hmm. v tom, samozřejmě jako konzervativec naprosto považuji lidská práva za zásadní. a o tom to se mělo mluvit dávno předtím, to jo, ale eh, přece jenom jako řešíš a zvelebuješ hlavně to svoje okolí. Jo. To To jsme museli pořád řešit, že jo, já nevím, hladoví děti v Africe a podobné mm. věci. No, já si úplně nemyslím, že bychom měli řešit jenom své okolí, v tom asi nejsem mm -hmm. dostatečně konzervativní. Já si opravdu myslím, že svět a světové problémy se prostě musí řešit. A buď někdo má ten přesah, mm -hmm. ať už že má ty schopnosti nebo má ten intelektuální přesah, že dokáže uvažovat o celé planetě, anebo ne. Mm -hmm. Já prostě nevěřím tomu, že by z nějaký pozice jednotlivec v České republice dokázal jako ovlivnit dění ve světě, ale všichni lidi na té planetě by si měli uvědomit, že to je jeden míč, jedna koule, na který tady společně žijeme a měli by lidi se chovat inteligentně mm. a měl by být třeba i politický nátlak na země, kde nejsou, jako dejme tomu ty lidský práva nějak a tak dále. Ale, ale není to, říkám, neměla by to být jako priorita. Já říkám, je to přirozený, že nás zajímá mm. víc konflikt na Ukrajině než, než mm. o, o, v Nigerii třeba, ale Myslíš teda, že ten Messi nebo Ronaldo by na to měli upozorňovat anebo spíš to bojkotovat? Jako přijde ti takovýto bojkot, bojkot Katar, přijde ti jako OK? Respektive řekněme, že Česká, Češi se tam nedostali, že jo, nedostali mm, se do kvalifikace, mm. takže to můžou bojkotovat docela jednoduše. Ale kdyby jo, měli by říct jako bojkot Katara, nikam nejedeme. Já si nemyslím, že by to ty Češi jako nějak ovlivnili tím bojkotem, ale rozhodně by se o tom mluvilo, no. Mm -hmm. Ale... Říkám to, ta FIFA měla řešit dávno uh -huh. dopředu. Tam je, podle mě je problém na, jako na té straně tý FIFA, no, Já nevím, jako, jako z mýho pohledu není problém, že oni nechtějí duhový pásky na rukou. Uh -huh. jo? To je to, kde já nesouhlasím s těma fotbalistama, co tam jsou, že oni tam protestují proti tomu, že nemůžou mít duhovou pásku na ruce. Oni neprotestují proti tomu, že tam umřelo 10 tisíc lidí. A tak to zase jako nemůžeme vůbec říct, že neprotestují. Třeba no, myslím, že zrovna krásně. dánský tým nastoupil v černých dresech právě na protest jo, jo, jako jo. za ty zemřelí. A určitě se o tom jako mluví. Je teda pravda, že ta medializace probíhá až pár dní vlastně před začátkem toho mistrovství. Což je vlastně dobře. Jako já jsem rád, že se tady o tom bavíme, že teď to konečně hmm. někoho zajímá. Jo. Hmm. Jako nemyslím si, že by za každou cenu byl dobrý ten přístup to jako ignorovat a říct si to je jejich země, jejich pravidla. To jo, a určitě jako jim tam nebudu šířit nějakou propagandu homosexuálů. To si myslím, že je prostě úplně jako hloupý. Ale na druhou stranu, oni opravdu, jako co se týče ženská práva, práva jako mm -hmm. homosexuálů tam neexistují. A práva jako lidí, kteří tam jsou na práci, tak jako jak jinak na to upozorňovat. Mm -hmm. Jejich zákony nezměníš ale můžeš změnit jejich pocit z veřejného mínění celého světa na ně. Mm -hmm. A pokud se ty Katařani za tohle zastydí, tak je to dobře. M možná, oni taky katařaně asi úplně jako nechápou uh, Co nám vadí tu, tu, tu kritiku jo, toho, toho, že vlastně tam tlačíme ty, ty prozápadní věci. A ovšem, nejenom fotbalem živě Katar, Katar taky včera, mm -hmm. to je konkrétně jako velice aktuální zpráva, podepsal dlouhodobou smlouvu na 27 let s, čínsko, s čínskou korporací Sinopec na 4 miliony tun LNG ročně. No jasně, no, to, to už nebudou petro petrodolary, ale petročínské mm -hmm. peníze. Mm -hmm. Měli bychom teda my, jako Evropa, dělat něco podobného? Mm. No, měli jsme to dělat už dávno, ale to je zase jiná diskuze, co nám tady Merklová se Šréderem připravili závislost energetickou na Rusku, když máme plno hmm. jiných potenciálních zdrojů dlouhodobě. A my jsme se stali, vazali Německa potenciálně Ruska. Takže... Filipe, sleduješ ty vůbec fotbal? Přiznám se, že ne. Nemám na to čas a fotbal jsem hrál naposledy, když bylo 10-12 let. Takže... A sleduješ zápasy v Kataru? Nesleduju. Sleduješ. Takže ani nevíš, aktuální to výsledky. Jako, jako a... sleduju výsledky. Já že sleduju, okomentovali sport. Výbež. Můžeme okomentovat to, že německý tým, který teda nevypadá příliš německy, si dává ruku před pusu a pak prohraje s japonském zvládná. Tak to, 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 je komedie. No. Nečekal bys prohru s japonským? Ne, nečekal. nečekal. <laughs> <Okay. laughs> Já teda taky se přiznám, ač fotbal, taky nesleduju. A co teda za sport sleduješ? No, přiznám se, že sleduju spíš bojový sporty, anebo nebo uh -huh. malinko motorsport, ale... Ale asi bojové sporty jsou mi na sledování nejblíž. No. Uh -huh. tady, tady možná takovou jako rychlou aktualitu bychom mohli říct, že když sleduješ bojové sporty, uh -huh. a já taky sleduju bojové sporty, tak Jirka Procházka, náš šampion v UFC, se zranil rameno a odevzdal uh -huh. svůj titul, protože ho čeká operace ramene a následujícího půl roku je minimálně vyřazen z provozu a on se svou pokorou a naprostou férovostí opravdu odevzdal titul. Uh -huh. Že nás to všechny hrozně mrzí, že teď neuvidíme zápas Procházky a Tešejry Přejeme Jirkovi hodně zdraví. Brzké uzdravení. Doufám, že se vrátí ve velkém stylu. Tak, krom Kataru, tu mám aspoň pár otázek od našich diváků, co je zajímalo z minulých dílů. Pojďme mi to prosím okomentovat. A začnu monarchii. Že jste tady zmínil, myslím, že v předminulém díle, monarchii a bavili jsme se taky, když jsme se bavili o aktualitách o úmrtí královny, a tady Lubomír Prokop se tě doptává, když jste nakousli tu královnu a monarchii, tak by mě zajímal velmi názor pana Turka na to, že by se z Česka stala po více než 100 letech opět monarchie a z České republiky by se stalo České království. Jaký ty máš vůbec názor na monarchii království a na monarchii v Čechách? O, nemám na to pozitivní názor, protože my jsme, my můžeme být rádi, že ta monarchie po tom, co se rozpadla, tak se stala v to, co se stala, jo. Mm. Že tady máme demokracii. jsme měli teď krále Karla, uh -huh. Rakušan, který byl tuším, dokonce byl europoslanec, velmi liberálně progresivní. Uh -huh. Nebyla by to ta monarchie, kterou si určitě pán představuje. Bylo by to opravdu, by to byla taková v tom německo-rakouském stylu velmi zelená, velmi naivní a velmi pokritická monarchie. Takže uh -huh. obávám se, že by jsme že se jako velmi uškodili tím stylem. Jinak Mimochodem, mladý Habsburg jezdil Formuli 3, nebo ještě jezdí Formuli 3, a uh, jeden závod jsem doufal, že se s ním jako potkáme mm -hmm. na trati nějak. Jo, a to by byl vlastně následník našeho turn. A jako určitě je to fajn rodina, jsou to jako inteligentní lidi. Ten Oto, to byl náš bývalý král, zemřel tuším 2011. Mm -hmm. Tak to by byly jakoby králové České země. A byly, by to, byly by to lidi, kteří k nám mají blízko, ale. Zároveň nejsem si jistý jako politickou kompetencí v dnešní době v našem světě. A mluví on česky? Pokládám, A, že myslím, že ten Karel trochu, asi česky jo. bude malinko mluvit, ale jinak jsou to Rakušané hmm. normálně. Takže, hmm. takže mají mají k nám blízko. Viděl jsem i o, o Habsburka mladého, že byl i v Praze nějak nedávno. Na Instagramu jsem to, myslím, sledoval. Tam je to pilot formule, ten mladý, takže ten by mi byl sympatický, ale. Politickou kompetenci tam nevidím. Hm. Já jsem se s ním potkala na tiskové konferenci Koruny České, takže byl, byl v Praze. To jsem se potkala s Karlem, jo, tam mladý tomu je 25. No, s tím, jako. s tím. Jo, no, jo, jo? No, Opravdu. A to, <laughs> Takže vlastně pro monarchii nejsi, mm -hmm. ale teď teda třeba hodně lidí říká, říká ve zase na sociálních sítích samozřejmě, jak do komentáře, že čím víc jako koukají, kam to u nás směřuje ta, ta vláda a, a ten systém, jaký máme, tak tím více stávají fanoušky monarchie. Ty to tak teda nemáš. Já, já bych to tak měl z nostalgie, jo? tak mm -hmm. samozřejmě velmi rád říkám historku, jak chlapec ze Zimbabve nevěděl, kde je Česko, nevěděl, kde je Československo a když se mu řekl Rakousko, Uhersko, tak jo, jo, jasně, ty jsi z Rakouska, Uherska. Mělo to, mělo to určitě své výhody a tisíc let jsme žili v, takový jako zvláštní hmm. společnosti prostě s Němcema, s Rakušanama. Žili jsme společně tisíc let a určitě máme společnou kulturu, je to vidět na jídle, je to vidět na všem. Jo, Samozřejmě po tom národním obrození se to nějak jako odtrhlo a po odsunu a po Benešových dekretech by jsme byli prostě český království, hmm. tak jak jsme byli před tím propojením s Rakouskem. Jo? A ta historie už je tak stará, už je to tolik set let, že není úplně na co navazovat. A ten český král by byl ten Rakušan, ale my bychom nebyli spojeni s tím Rakouskem. Takže to nedává to jako logiku. Český král by byl Rakušan. Takže ne, nemyslím si, že by to bylo k něčemu dobrý. Myslím, že bychom byli konstituční monarchie a že by to byla jenom jako symbolická hlava státu. Uhum. A samozřejmě, jako Rakousko-Uhersko by v dnešní době mělo mnohem větší ekonomický potenciál. Hmm. než Evropská unie, která sebou táhne všechno Portugalsko, Španělsko, Itálie, Řecko a všechny tyhle ty předlužené státy, kterými jednou budeme muset jako sanovat a mezi který se teda díky Babišům a fialům jako připojujeme svojí zadlužeností um, svinským krokem. Hmm. Uh, takže já se obávám, že by to neneslo, neneslo ovoce a my potřebujeme tady spíš politiky jako byl Winston Churchill, Margaret Thatcherová, jako byl Václav Klaus v 90. letech a my tady potřebujeme takovýhle osobnosti. Jasně, a tyhle osobnosti, tyhle a toho osobnosti nemají tu kompetenci tím, že se narodí do nějaké rodiny, hmm. ale mají tu kompetenci svým vzděláním a svým pohledem na svět a svým racionálním uvažováním. Hmm. když řeknu třeba pan Robejšek, není šlechtic, ale jeho názory a jeho uvažování v geopolitickém kontextu je prostě o, deset, hmm. o, o, tisíc levelů vejš než u někoho, kdo se prostě stal monarchou jenom tím, že se narodil do rodiny a Dostal špičkový vzdělání. Okay. Já tady ještě mám návaznou otázku, která se sice netýká úplně monarchie, mm -hmm. ale přeběhnem spíš teda k té formuli jak v těm autům. A Jaroslav Francek se totiž ptá, Filipe, jaký Jaguar vezl královnu? Vždyť je vezl pohřebák z Mercedesu E2TV 212. To mě zaujalo na první pohled, že to není britský pohřebák, ale Mercedes. To byla skotská provokace. To bylo, to bylo ten pohřebák, ten Mercedes, který vezl, byl ve Skotsku, tuším. Pak jí letadlo přemístilo, uh, jakoby, Turakev do, uh -huh. do Londýna, tuším. A o tom teď myslím, že se jelo na Windsor. A uh, to už byl Jaguar XE X351, který uh -huh. ona sama ve spolupráci s Jaguarem si navrhla. Stejně jako uh -huh. Turakev dubovou s tím, uh, s tím olověným, s tou olověnou výplní tak tu Rakev si nechala navrhnout už před desítkama let mm -hmm. a tenhle ten Jaguar myslím, že kolem roku 2010 začala nějak jako navrhovat společně s Jaguarem a to auto, které pak vezelo na ten na tu úplně poslední cestu, tak bylo, tak bylo Jaguar X351, mimochodem teda moje oblíbený auto, ne v pohřební verzi a s tím autem já jsem taky jezdil pár let jako běžně, používal jsem ty auta denně poměrně často mm -hmm. a to auto mělo Přesně tu barvu jejich královskou, kterou Jaguar Daimler, když dodával auta královské rodině, tak vždycky měli konkrétní jakoby barvu, takovou do, do Výnova. Mavě červenou nebo temně červenou. A to auto bylo prostě podle jejich představ, takže hmm. tam je hrozně zajímavý, že si člověk vytvoří strukturu svého pohřbu, navrhne si svůj rakev, navrhne si svoje auto společně s automobilkou. Tak je to takový zvláštní. Myslím, že princ Filip měl Defendera, který ho si taky jako navrhoval před mnoha desítkami let, už jako na, na svoji poslední. Cestu. A jaké auto tebe poveza na pohřeb? Aston Martin Lagonda. Tak už, už víme, výborně. Filipe, já ti moc děkuji za dnešní komentáře, odpovědi na otázky. Probrali jsme hlavně Katar a krvavé mistrovství světa ve fotbale, mm. které teda ještě určitě běží a pokračuje. My teda na něj nekoukáme, uvidíme, jestli ho budete bojkotovat vy. Každopádně děkujeme vám za vaše připomínky a otázky a pište nám je určitě dál. Otázky prosím pište na YouTube, kde vycházíme každý čtvrtek a na naší platformě Vox.tv.cz nás můžete vidět každý týden už v neděli. Filipe, děkuji moc. Děkuji. Těšíme se příště.